Dobrý večer, vážení diváci televize Barando, vítejte u Jasně a stručně u každodenní glosy nad aktualitami dne. Tak a dnes pro vás mám jednu jedinou aktualitu, protože prezident Zeman odpálil eh, politickou bombu. Dal rozhovor svému oblíbenému médiu, což jsou parlamentní listy CZ a řekl tam následující věci. Za prvně přeji si odvolání Jana Blatného z funkce ministra zdravotnictví protože je neschopný manažer a není epidemiolog. A Andrej Babiš udělal chybu, že mi ho představil a navrhl mi jeho jmenování. Já obvykle vyhovím, i když ne vždycky, tentokrát jsem vyhověl a vyhověl jsem na základě vadného požadavku. Pan Blatný se nikdy stát ministrem neměl, za prvně. Za druhý, chci, aby byl odvolán ministr Petříček. Tečka. Důvody. Tito lidé blokují urychlené schválení pro použití sput, Sputniku V, tedy té ruské vakcíny proti koronaviru, a mají na svědomí mrtvé reakce těchto dotčených. Pan Blatný říkal, že odstupovat nehodlá, že je mu to jako jedno že ho můžou odvolat tomu, že on zabránit nemůže, ale sám od sebe nikam nepůjde. Takhle, on na tyhle ty věci je takovej zvláštně teflonovej, jo když prezident republiky mu naznačil před 14 dny, a to bylo pro televizi Prima, že by měl jít pryč, že se zdá vyhořelej a unavenej a že by si měl jít odpočinout, tak to bylo takový diplomatický naznačení, co se od něj očekává. A pan Blatný na to tak teflonově reagoval, že si nepřijde unavenej, že je v pohodě, že určitě není vyhořelej a že nikam nepůjde. No tak Miloš Zeman teď přitvrdil. Tak. A ten Sputnik V, víte, to je, to je věc, který já jako vůbec nerozumím. Já vůbec nerozlišuju národnost vědců. Jestli je vědec vynikající, tak může být Rus, může být Číňan, může být Američan, může být Ital, Němec, Int, já nevím. To je přeci jedno. Důležitý je výsledek jeho práce. Jestli ruští vědci udělají dobrou práci a farmaceutické firmy ruské jsou schopné vyrábět kvalitní vakcínu, no tak s tím není vůbec žádný problém, akorát. Jak já, jako Jaromír Soukup, to mám vědět? Já přeci neumím poznat kvalitu vakcíny. Já neumím říct, jestli čínská vakcína je dobrá, jestli americká vakcína je dobrá nebo ruská vakcína je dobrá. Já to neumím říct. Od toho máme přeci schvalovací úřady, které k tomu mají svoje postupy. Máme Evropskou lékovou agenturu, která má svoje postupy, kontroly v místě výroby kontroly těch testů a tak dále a pokud je to v pořádku, no tak vydá povolení k používání na, na území Evropské unie. Co je na tom špatně? Tuhle tu proceduru absolvovala firma, firma Pfizer, firma Moderna, firma Biontech. Teď tam leží žádost firmy Johnson Johnson, která snad tento týden už bude rozhodnuta. A trvalo to opravdu jenom několik týdnů. Jo. Ten ruský sputnik tam tu žádost dal minulý týden. To znamená, za týden se takováhle práce fakt udělat nedá. Tam je otázka, proč to tam dali až minulý týden, proč to tam nedali dřív, když už tedy prezident republiky říká, že se tím očkují miliony lidí. No tak logicky, logicky, to už nějakou dobu trvá. Ruské úřady už to schválili poměrně dávno, my jsme součástí Evropské unie, tak vůbec nevím, proč ta žádost tam leží teprve týden. Takže být prezidentem, já bych asi dal výtku té ruské straně, proč o, tu, o to povolení požádali tak pozdě, jo. No a tak, co se týká schválení na území České republiky, ředitelka státního ústavu pro kontrolu léčiv, Irena Sorová, no tak říkala, že to udělat jako nemůžou. Že jestli se to má udělat, tak to může udělat jenom ministr zdravotnictví Jan Blatný. Ona, že to udělat nemůže. A tohle asi neměla říkat, protože prezident republiky řekl, že má jít taky pryč, že bude trvat na odvolání i Ireny Sorový, tedy šéfky státního ústavu pro kontrolu léčiv. Ale tu může odvolat akorát ministr zdravotnictví, takže pravděpodobně by museli odvolat v oba dva, že jo, aby to nějak šlo udělat. Dalším odvolaným má být ministr zahraničí Petříček. Ten důvod není zřejmý, jo. Spekuluje se o tom, že Miloši Zemanovi vadí Petříčku v postoj na ruskou účast v dostavbě jedený elektrárny Dukovany, nebo mu možná zazlívá uh, ten sputnik V, nebo mu možná ještě pořád nezapomněl uh, poslance Pocheho, nebo pana europoslance bývalého Pocheho, který měl být ministrem zahraniční věcí, ale Zeman ho neschválil, na jeho místo nakonec uh, přišel Petříček, což uh, byl teda ten Pocheho asistent v europarlamentu. To já nevím, co všechno zatím je, každopádně ten požadavek na stole je. Jan Hamáček. Šéf Petříčka, na kterého směřuje ta Vítka, řekl, že jsou to legitimní požadavky, ale že návrhy na odvolání dává premiér. Tím pádem jako neřekl jasně, jestli za Petříčkem stojí nebo nestojí, jo. Jestli ho podpoří nebo nepodpoří. To neřekl jasně. To bylo takový jako zvláštní. Spíše to vypadalo, že Jan Hamáček je připravený ho jako sejmout, jo? Ono také je veřejně známo, že Petříček hodlá kandidovat na nadcházejícím sezdu sociální demokracie právě proti Hamáčkovi. No tak logicky Hamáček asi nemá příliš, velkou, příliš velký zájem na tom, aby Petříčka nějak jako podpořil. V tom rozhovoru ještě Miloš Zeman říkal, že... Petříček je neúspěšný politik, protože když kandidoval na Praze 7 v komunálních volbách, tak tam strana dostala jenom 1,7% hlasů, což je teda jako pravda. Na Praze 7 moc populární zcela evidentně není. No a co na to ten nejhlavnější Andrej Babiš? Andrej Babiš řekl, že žádný tlak od prezidenta republiky necítí a že ty ministry asi teď nějak řešit nebude. Já teda nevím, jo, ale přijde mi, že větší tlak od prezidenta republiky už cítit Andrej Babiš nemůže. Spíš bych řekl, že teď přemýšlí, říká, Ježíš, co já s tím udělám? Když je odvolám hned, tak to budu vypadat jako Zemanovo poskok. To já přeci nemůžu takhle udělat. No jo, ale když je neodvolám, no tak ten Zeman bude naštvaný, protože on tam v tom rozhovoru řekl, že pokud to neudělám, tak to vážně naruší naše vztahy. Hrnajs nice Fix, co mám dělat? Já bych řekl, že dneska bude mít Andrej Babiš hodně zádumčivý večer.